Takže jo, tohle je dnešní LSD, pokračujeme s dnem 190. Jsme v... Ahoj, jak se daří? Koukneš na mě, co? Nice. To je Pizza Face, přátelé, seznamte se, Pizza Face. Tady máme toho našeho, jak se tomu říká, to není vodník, to je námořník. Ano, v tom je rozdíl. To je ten námořní duch. U toho už jsme dlouho nebyli. Může se spustit celkem vzácná scéna, když tam chvíli budeš stát. Vážně? No to jsem nikdy neslyšel. Ty mrakodrapy s těma těma texturama vypadají úplně neuvěř. What the fuck? Máme mrtvoly, oh yeah. Tady máme tři mrtvoly, nice. S fleky krve. Mají na sobě takový ty cihlový textury, což je kvalitní. No a tohle to bylo celkem upper? Jak se to stalo? O, to je velice sexy. On má takový mini microface, takový jako... small face. Hi, can you say hello to my friend named Penis? Good joke. Wow, what the fuck? Vidíte to? Ta hlava měla textury nějaký skutečný hlavy. Opravdu. My tady máme sexuální textury. Dokonce i... tamhle ten caboš má sexuální textury na sobě. Interdusting. Tohle to vypadá trošku víc sexuálně než ostatní textury, mám takový pocit, já nevím proč, ale... O, podívejte se na tohohle toho buff chlapíka, to je úplně... Nejste skutečný svalnatec, pokud nemáte čtyři nosy. Tohle to vypadá úplně tak jako trošku děsivě. Jsem nevěděl, že satfap je i tady. What? O co jsem se teďkom linknul? Já jsem přece sebou nic neměl, viděli jste to taky? Já jsem se prostě linknul random. Holy shit. Máme tady historické textury. To se hodí. Wow, měsíc. Ten asi ani nepamatuju, že bych ho tady někdy viděl. Ale určitě jo, určitě. Určitě bude potom buď tady na streamu, nebo na YouTube v komentářích někdo, kdo mi řekne Snaile, ty kokote. To už tam bylo asi 10krát. Ty to vůbec nepamatuješ. To je clown? Může mi někdo vysvětlit, co to je? what? Wow. To je psychedelický vlak. Zajímavý, ale asi se už linkneme, ať tady nesmrdíme moc dlouho. Tahle ten draw distance je úplně na píču. Mám pocit, že to je jenom další způsob, proč páchat sebevraždu. Ok, tohoto jsme měli pojmenovat suicide stream. Will he do it or not? You decide. Mám teorii. Greyman je good people a chce tě chránit před nočníma můrama. To je zajímavá teorie. Vždycky se mi líbí, když máte hru jako je tohleto a prostě jenom máte lidi, kteří vymýšlí teorie o tom, o čem to je a tak. A LSD teorie mě vždycky přišly absolutně fascinující, protože tahleta hra vám vůbec nenaznačuje, jakým směrem máte s tím uvažováním jít. Prostě vás jenom hodí do tohoto světa a dělejte si, co chcete. Což vede k takovým šíleným teoriím, pokud jste si nějaký četli, třeba taková ta UFO teorie, že to, co se odehrává v této hře, je vlastně vyhrajete za člověka, který ho unesli mimozemšťani, připnuli ho na nějaký stroj. A teď komu ho jenom zkoumají, jak funguje jeho mozek a tak vytvořili jakoby tenhle ten v úvozovkách Matrix, ve kterém on se pohybuje. A je to úplně takový to zvláštní, já jsem už jsem to četl strašně dávno, vážně, někdy okolo té doby, když jsem tuhle tu sérii začínal, takže. To je zajímavý, jak je ta mlha černá, jo, jako je to zajímavý, ale mně se to nelíbí. Je to nějaký typ fobie, když prostě máte strach z toho, když nevidíte moc na velkou vzdálenost? Asi strach ze tmy, ale já nevím, já normálně nemám úplně problém se tmou. Že i ve tmě jakoby vidíte víc než v té mlze. Taky mám teorii o tom, že to nejsou sny, ale posmrtný život. To zní zajímavě. Že ty fotky lidí jsou fotky tvý rodiny. Wow. You don't understand me. Only my boyfriend can understand me. Právě sleduju na cardboardu. Je to good sedět v kině a sledovat Snaila. Oh shit. To musí být zajímavý. Pravděpodobně je to ta nejhorší věc, kterou můžete sledovat v kině, ale hej, když vám to dává štěstí. Ale Snaile, nežebrám obdenátora, ale mohl by si mi koupit zmrzlinu. Počkejte, není ta mapa normálně tady na téhletý straně? Jakoby na levý straně a ne na pravý straně? To je weird. Ale ta hlava mě nikdy nepřestane udivovat. Máme sexuální textury v Kyotu. Máme tady zase tohle toho Minotaura, což je velice sexy. Máme další frame dropy. Thank you, my poskytovatel. You are good. Very good. Yes. Oh shit, jsme tady blízko toho kominíka, nebo co to je. námořníka. What? What? Ok, proč jsem se spawnul, nebo linknul přímo do místa, kde čumím do zdi? Oh no, please, no.
Please, no, don't gangbang me. Můžete mě prosím nechat samotného, já se snažím žít. Já se snažím projít. What the fuck? Jak se máš? Potkali jsme teď jako nějakou real life flowy. Zkusíme se před... What? What the fuck? Proč je jich tady tolik? Tohle je celkem děsivý. Já nevím, stalo se vám tohleto někdy? Já se přesně zkusím linknout, mě by zajímalo, co se stane. What the fuck? Co to je? To je nějaký CPčko tohleto, nebo? Jenom to ne. Jo, vypadá to jako ten ksicht z Aony. Aony, já nevím, jak se to přesně čte. Ale tamhle je weird auto. Noise. Máme cutscenu, máme videosen. Pojďme si hodit nohy na stůl a užít si ho. Scary. To bylo všechno. To teda jako nebylo až tak úžasný sen. No, tohle je kvalitní obličej. Tohle vypadá jako něco z nějakého hororu úplně. Je to pravda, Snaile, že si dítě ulice. I just need to know. Nevím, co ti na to mám říct. Snad jenom... Že neznáš můj příběh. Oh yeah. Tenhle ten most je vydlážděný satfapem. Tady na tyhle tý mapy mám pocit, že jsme ještě neměli tyhle ty textury. Podívejte se na tu sfingu. To je happy sfinga. Čím víc tuhle tu hru hraju, tím víc miluju, jak vypadá. Tahle ta budova prostě celkově tam vypadá úplně úžasně, jak je dožluta. By the way, máme den 200. Wow. Může mi někdo vysvětlit, proč? Proč za prvý, na mě teď jde Greyman, ale proč za druhý mám nějakých 600 kilobit per sekund? Můj poskytovatel Suks Cox. Mám pocit, že tady do téhle části mapy jsem nikdy úplně nešel. Zajímavý. Trubky. My jsme s Nickem jeden čas chtěli strašně udělat parodii na takový ty prostě oblíkací style Chandly. A byli jsme celkem dost blízko a ještě pořád mám všechny ty věci, co jsme si na to chtěli udělat. A je možný, že to ještě někdy uděláme. Každopádně, jestli to video někdy uděláme, tak to video bude jedna z největších public embarrassment, jo, veřejné strapňování, jaký kdy udělám ve svém životě. Opravdu. Oh shit, viděli jste, tam bylo letadlo. What? What the fuck? Okej. Okay. Teď je mi líto, že jsem ho neviděl, že jsem prostě neviděl, co se úplně stalo. Ale okej. Okay. Wow. Tohle si myslím, že už jsem jednou měl, ale... Už asi hodně dávno, protože si to úplně nepamatuju. Wow. I want some oběšenec, please. Oh yes. Thank you for your... oběšenec. Dělali jste to taky nějak v první, v druhé třídě, že jste vyvolávali duchy? A pak jste byli strašně vyděšení, protože jste vyvolali ducha Hitlera a určitě teďkom začne třetí světová válka. Tamhle je Giga Geisha, holy shit. Tak přesto se musíme linknout, to je vám doufám jasný. Prostě Giga Geisha je věc, která se naskytne možná tak jednou, dvakrát za život. Ne, doopravdy, už si myslím, že jsme ho viděli několikrát, ale i tak. Já nejsem až zase takovej výb, já se omlouvám. Já bych si přál, abych měl ve svém životě čas na to, abych se mohl dívat na anime. A to teďkom nemyslím nějak špatně. Já bych opravdu... What the fuck? Good job. Já bych opravdu byl strašně rád, ale prostě nemám toho nakoukanýho tolik, kolik bych chtěl. Kvalitní mlha. Yes. Moc dobrý. Vždycky jsem toužil mít takhle kvalitní mlhu. A taky takhle kvalitní bitrate. 800. Yes. Tohle je LSD pro dnešek. Příště budeme pokračovat dnem 207. Děkuju vám za sledování za dnešního LSD. A pokračujeme dál.